CZC.cz uvádí. Tohle je Petr. Petr pracuje v CZC jako produktový manažer pro PlayStation. Petr je geek. A správný geek se umí nadchnout pro věc a strhnout celou partu. Jdi na to po svém. Buď jako geek a zažij honbu za pokladem s kultovní konzolí PlayStation 4 a epickou hrou Uncharted 4 v jednom balíku. Navíc hrajeme o doupě za 100 000. Začni na jakogeek.czc.cz. CZC.cz. Rozumíme vám i elektronice.